Cesta života. To je rozsáhlé sochařské dílo, které se rozkládá na úbočích jižního svahu nad lázněmi Jeseník. Skupiny kamenných artefaktů ve volném plenéru dohromady tvoří sochařské dílo, se kterým můžete projít životem člověka od jeho začátku až k jeho konci. Cesta života od Jana Šimka začíná na úpatí svahu. A to právě tímto kamenem. Čím je tento kámen? Počátkem života? Začátkem našeho žití? Možná. Hned za ním najdete skupinu kamenů, která připomíná lidskou šlépěj. A tak hned jak člověk počne svoji existenci, dělá stopu v tomto světě svým bytím a vstupuje na cestu života. Ta cesta na začátku je dlážděná plochými kameny, je rovná, je pohodlná, tak jako člověka vedou v začátku života rodiče nebo jeho další blízcí. Člověk se ukrývá v rodinném kruhu, tak jako se v něm ukrývá tahle skupina kamenů, poměrně sevřených, jsou spolu v jednom obrazci připomínajícím rodinu. Ta cesta vede dál a stále ještě je dlážděná plochými kameny, které pomalu, ale jistě mizí v terénu, mizí v trávě a objevují se tu samostatné větší kamenné útvary, jako naše zážitky z dětství, jako naše poznávání tohoto světa, jako naše významné dojmy z mládí, kdy už jsme vykročili na cestu nedlážděnou, na cestu, která vede zvlněným, volným terénem tohoto života, ve kterém se občas ocitáme sami, právě jako ty kameny, ale ve kterém také nalézáme lidi, kteří jsou nám blízcí, kteří nově vstupují do našich životů, kdy nacházíme partnerství, přátelství. Je to mládí, ve kterém naši rodiče už jenom přihlížejí, protože nás pustili na samostatnou cestu do života, kdy se mnohdy musíme škrábat příkrými úbočími svých vlastních problémů, abychom za horizontem zahlédli kus toho života, který nás čeká. Dochází k tomu prvnímu vzepětí na pokraji mládí a dospělosti, kdy se snažíme běžet, snažíme se uchopit svět jako tenhle kámen. Stoupáme dál, abychom nakonec skočili samostatně do vln tohoto světa. Stoupáme k vrcholu, o kterém nevíme, co je za ním, jenom tušíme na jeho úbočí rozvlněnou hladinu světa, života, ostatních lidí. Je to nové vzepětí
vzepětí k dospělosti, k vrcholu. Je to výkřik, jako výkřik tohoto kamene. Je to usilovné snažení uchopit věci. Je to běh, je to let, který směřuje zvlněným terénem k vrcholu našeho aktivního života. A k němu míří rozvlněnou krajinou. Jednou jdeš dolů, po druhé nahoru. Hledáš. Někdy se ocitáš na pustině. Někdy tvůj život přetne čára života někoho jiného. A to tak významně, jako tahle silnice přetíná sochu cesty života. Až se dostaneš na maximum svých sil k vrcholu. Je to velké vzepětí tvých aktivních dnů. Na jedné straně se držíš země a všeho, co do té chvíle přišlo. Všeho, co jsi zažil. Všeho, co jsi dokázal. Na druhé straně voláš vzhůru. Voláš k Bohu. Voláš do světa. Ještě jsem tady. Teď můžu. Teď smím. Kolem tebe je krajina plná lidí. Můžeš se otočit zpátky, ale už v dálce vidíš jenom drobné náznaky toho, čím byl tvůj život dřív. Jenom krátké vzpomínky, protože ty jsi teď. A tady stojíš pevně a z vrchu se díváš na všechno a snažíš se pochopit. Tady se zastavíš. Tady žiješ. Tady si myslíš, že už jsi došel k tomu, co jsi chtěl. A potom se ohlédneš, skloníš hlavu a zahlédneš bránu, ke které musíš jít. Terén se už jenom mírně zdvihá. Nejsou tu žádné překotné zvraty, žádné výrazné vlny. Stoupáš vzhůru. Můžeš se otočit, vrátit se zpátky k tomu, co bylo. Ještě vidíš zřetelně obrysy svého největšího vzepětí, ale teď už s menším úsilím jdeš v bráně, jejíž obrysy jsou stále zřetelnější. Terén se zdvihá, už ti možná docházejí síly. Nemáš už tolik sil jako dřív a tak zpomaluješ svůj běh, aby ses na vrcholu toho kopce už jenom v pomalé chůzi objevil před bránou, kterou každý z nás musí projít, když odchází z tohoto světa. Ještě poslední letmý pohled na tvoji dospělost. Na vlny tvého mládí, tam někde v dálce je začátek. Před tebou stojí brána
ty do ní vstoupíš.